Jakožto zkušenějšího fitness modela, a.k.a. businessmana z LA, se ptám, protein před nebo po cvičení? Jestli myslíš proteinový drink před nebo po cvičení, tak je to irrelevantní, poněvadž anabolické okénko takzvaně, tak je pouze mít, žádné anabolické okénko neexistuje. Takže pak, když jsi před fitkem již konzumoval nějaký část proteinu, tak po fitku stačí několik hodin po fitku. Je to irrelevantní, zda ho spotřebuješ po 5 minutách nebo až po hodině, co jdeš domů. Ale já si třeba dávám protein, protože mám tak dobrý protein, který mi prostě chutná. A beru to jako svoji odměnu za cvičení. Aha, aha. A je to v prdele. Ten protein potřebuješ hned po cvičení. Není pravda, pak když jsi už ten den skonzumoval nějaký protein a není to třeba 6 hodin, tak to není klíčový. Chlapci, nesoustřeďte 99% svýho času na věci, který ovlivní 1%. Raději soustřeďte 99% času na věci, který ovlivní 99% věcí. Což je hlavně, abyste do toho fitka šli. To jestli si dáte předtím protein, nebo potom protein, nebo večer protein, nebo ráno ovoce, večer ovoce. Koho to zajímá? Jen se vám piknout. Orkyho, korky. Korky TikTok build? Zase, já kamo, tady... děláš si píču, prosím! Zůstrým slepeř jak svině. Kamo, oni se prostě bojí nás, chápeš? Protein to jsou steroidy, ano. Jakmile poprvé použiješ protein, tak už nemůžeš nikdy jít na naturál soutěže. A jedno, jestli se dá třeba před 10 lety, vlastně už to máš ve svým objevu na doživotí a vždycky to zjistí, že jsem mě nikdy měl. Potom aleš, chat, to nebylo myšleno vážně. Omlouvám se, že jsem to musel říct takhle. To je foto s obílkou, jen dobře chat, to nebyla pravda, co jsem řekl, OK? Myslel jsem, že to pochopíte. OK, tady už... OK. Bylo to vrf? What the fuck, kamo, ten Darius má úplně moon speed. To je retard. A to prdele. Kamo zase Zeri? Kamo, proč každej feedí tu Zeri, když v early game je úplně slabá? Jo, ale... No kapa, ona je vždycky silná, jenom protože je nafeeděná. To je vtip, ne? Myslím, že můžu zajebat toho Dariusa. Ale já mu nic neberu prostě, unlucky. Při můj damage je nula. Myslím si, že ho healuju mým basicama. Takže Darius je mrtvý na 100%. Až? Ty pičo, dostal level up, ty koko, tak to jsem se málem posral, pane bože. Každopádně krásný kill pro mě, 2 stacky na Dark Sealu plus 8 AP, easy. Mapa, chlapci, já nemusím zjistit na mapu, nejsou to stream snipers, enemy, doufám. Počkej, enemy jungler je Čech, fistím blbe, oh, ok, mapa, vážně, čet stream snipe na vestu, jo. Tak co myslíš, že zabije, ale zase nezabije. No já taky. Jako ale vem si, že ten Kasadin neměl žádný item, on má prostě poušen a vyndal mě skoro. Prostě to je nejtěžší matchup Kasadin a Vladimír, no kapa. Prostě nebo chlapci, jedna věc, co se zkouším jakoby za Vladimíra, tak je lázitovat pomocí Včka. Co jsem dřív skoro vůbec nedělal, ale teďka trénuji a musím říct, že občas to je účinný. Což je hodně ale špatný odhadnout, jak to ubere, protože musíte vědět, kolik uberete, kolik máte AP, na jakým úrovni máte Včko, jaké na to máte cooldown, kolik má to HP sebere. A není to úplně lehké vypočítat. Nevíš, kde je Rengar? Bot. Dick more flash, ne, gáčo. Ten vlastně Jax, co bojím. What the fuck? Oh nice. Zeri 5-0, děláte si mě srandu. Ale jako já jsem to docela zahrál tady, jsem zabil. Pušni to. Za 35 sekund tam jsem. Já bych se nic mě dělá. Taky o ty. Pojď. Běž. Mám ho. To? Kamo, tenhle laser, to jakoby hitne jednou a pak po druhý, nebo to hitne jenom po druhý? Já to vůbec nechápu, co to dělá. Já vůbec nevím. Potom mě ty lidi proti tomu prohrávají, protože ani neví, co ten champ dělá vlastně. Jako? OK, first turetka. Chlapci, 2400 goldů. Pokčem. A děkuji všem chlapci, co jste klikli na tačítko, to se mi líbí. Každý jeden like se počítá a každý jeden like pomůže, i ten tvůj, díky. Ojojojojojoj. Ojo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 j
Ok, Insane Jax teleport. Yes, sir! A potom ty svině. Děláš si... A potřebuji assist. OK, kill, ještě lepší. Krásná práce. And.
Souhlasím, souhlasím. Já fakt můžem. OK, tak jdeme. Neustupujeme. Jo. Rengar je shit, dáduj se to. Na to půlka sediny mid. OK, tak endujeme. Tak jo, no. Yes. Pozor. Oh shit. To dáme, to dáme, to vydáme. Avečko. Pojď, musíme hrát jako tým. OK, OK. OK, rutinu na všechny. OK! Let's okay. Go! Nádhera, to bylo fakt krásné. Tvá symfonie, takzvaně. To jo, no. Stěneme tu jednu turetu. OK, tak ne. Utíkej, utíkej. Já jsem safe. Chceš? Jdeme? Mám kůl? Nice. Mám 4000 goldů, kůra, potřebuji si nakoupit. Já mám 2k. Počkej, hilfe, hilfe! Doč! OK, OK, insane reflex. Dobrý, stavuju to, stavuju to. Nice, tak se mi to líbí. Je no. A co se mi netáhne do píči? Dobrý. Okay, Magize, Rabadon, no a zdar bazar. Oh, Herald, top, and G. Viego. Prostě Viego. To měl 3 kry, by the way. Ano, mě se tam vybrat všechny. Tento. Sometimes I think about you. Late night in the middle of you. When you be picking me up. OK. Ty to tankuješ? Tanku, to jasný. Uj! Jde to ještě nějaký fake. Dobrý, dobrý. Mám tě. Nice! Přešel jsem, mám dobrý kdá. Uf. Jde mi tu farmu. No krásná, tak Vladimír dneska mal, dámy a pánové. GG. A tancující hra nakonec. Hej. Vítěz se odpojil. Já si kolik dostaneme LP. OK, dostali jsme ikonku. A kolik dostaneme LP? Celou divizi. Parádička. No a krásný 3 honory, dámy a pánové. Děkuji moc krát, že se rozhodli podpořit tento kanál odběrem, dámy a pánové, a tím pádem děkuji i vám, že zde na tomto streamu jste, pakliže jste i hodili lajčík, o to líp, a můžete samozřejmě dát insane F5 L9 hack pro více zhlédnutí na tomto streamu. Děkujeme, chlapci. Bude zapnuté členství, ano, dámy a pánové, když nás zapnuli členství, ukážu vám to ještě jednou, protože z toho mám neskutečnou prasečí radost. Na zapnutý zpeněžení na tomto kanále jsme potřebovali 4000 odsledovaných hodin. Já myslím, že se tomu nepočítají streamy, protože se to celou dobu nepočítalo, ale najednou se to zčetlo a máme, dámy a pánové, 81 000 veřejných hodin sledování za pouhých 5 dnů, dámy a pánové. Pak, když spočítáte, tak 80 000 hodin, děleno 24 jako den, děleno 365 jako rok, za 5 dnů se tady dohromady nasledovali 9,1 let života.